Čau, já tě vítám u nového videa. Dneska jsme vyrazili vrátili jsme se na místo činu z posledního rybaření. Dneska by měl být krásný den, kolem 20 stupňů, tak si jdeme připravit pruty a uvidíme, jestli dneska budou brát nebo ne. Dneska si vyzkoušíme lov na plavanou, protože když jsme tady byli naposled, tak tady od břehu vyrazila úplně obrovská vlna, tak to tady chci první hodinku zkusit takhle na větší hloubku na plavanou a uvidíme, jestli tady je něco naplutýho nebo ne. No, tak to tam jdeme zkusit a budeme si připravit druhý prut. No, takže minule tady fungovaly tady ty medové popky. Tyhle feeder pop-up s příchutí medu, tak to tam jdu zkusit dneska znova. Uvidíme, jestli to bude brát stejně jako minule. Dáme si směs do krmítka a půjdeme to tam nahodit. Jo, máme to tam takhle krásně připravený, količka nastražená, svítí tam hezky, tak si to jdeme nahodit. Takže jo, my máme nahozeno a jdeme čekat na první záběr. Chtěl bych vám ukázat zase tady novinku, co jsem si pořídil. Je to jenom obyčejná podložka pod ryby. Mám tady připravenou vodu a budeme si ukazovat ryby tady na podložce. Zatím bohužel bez záběru, nebo jsem tam nějaký drbance na těžko byly, ale na splávek absolutně bez záběru. Takže to asi vytáhnu a nahodím si oba dva pruty na těžko, protože si myslím, že to bude rozhodně mít větší potenciál než na ten splávek. Takže jo, jdeme si to vytáhnout a jdeme tam nahodit oba dva na těžko. Na metod krmítka, jako vždycky ten pravý prut, tak mám návnadu pod háčkem a tady mám klasiku. Na oba dva jsem zkusil medovou příchuť, tady zase rohlíkový boilies medovej a tady tu popku medovou. No ale to fakt tady fungovalo, tak uvidíme, jestli ne, zkusím tam něco jiného. Ale vlastně hnedka ten levej, co to tam dopadlo, tak to tam hnedka už byl nějaký lehoučký záběry, ale zase to jsou takový opatrný jenom ťukance, jako tomu bylo minule, no, tak uvidíme, jestli přijde nějaký hezký záběr. Teď jsem měl docela dva hezký záběry, policajt vyjel až k prutu, ale bohužel při zvednutí prutu tak tam nebylo. Bylo to hnedka dvakrát po sobě na ten stejný prut, tak uvidíme, snad už brzo něco přijde. Jo. Konečně přišel první záběr hezký. Jo, přišel takovýhle krasovec lisáček, má asi 48 cm, tak vám ho ukážu jenom a jdu ho rychle pustit. Přišel na rohlíkový boilies, na ten medovej, takže medovky fungují jako minule. Jo, jdem si ho opatrně pustit a pošli tátu.
Super, a už tam pípá zase druhý prut. A je tam další. Už to začíná rodeo jako minule. Ani si člověk nestačí něco udělat a už zvoní další prut. A tady to vypadá na nějakýho cenka. A něco úplně malinkýho. Během toho, co jsem pouštěl prvního kapříka, tak přišel tady ten druhý lisáček, ten je teda o dost menší, ale nevadí, i tak udělal radost. Tak vám ho zase jenom takhle rychle ukážu a jdu ho zase pustit. Musím taky stojí. Tak jo, tak chlap, pošli zase bráchu, mámu, tátu, Super, takže jo, asi po hodině, co jsme u vody, tak přišly dva superový záběry během minutky po sobě, no, mám z toho fakt úplně radost. Jinak už se nám blíží zahájení pstruhové vody, už se na to nemůžu dočkat, takže se brzo můžete těšit na nějaký video z přívlače, já sám se nemůžu dočkat. A jak to máte vy lidi? Máte radši kaprařinu nebo přívlač? Za mě to je rozhodně přívlač, ale zatím, než budeme moc, tak chodím takhle na kapříčky. Já jsem byl další dobu bez záběru, tak jsem si to přehodil. Na ten levej prut jsem si zkusil dát kukuřici, že tady jsou amoři, je jich tady celkem dost, tak jsem mu tam zkusil dát kukuřici. A na ten druhej, ten jsem jenom prostě přehodil, nechal jsem tam tu medovou popku ještě, asi na jeden nához. Potom tam mám ještě balansky s příchutí slunečnice, přemýšlím, že ji tam zkusím dát, ale ještě to tam chvíli nechám a uvidíme. Takže jo, přišel takovýhle krásný, vypadá to na karáska, vůbec si nejsem jistý, když tak mi napište do komentů. Fakt teď nevím, jestli to je malinký kapřík, nebo hezčí karásek stříbrnej, nebo jak se to. Určitě takhle vám ho jenom ukážu a jdu ho zase rychle pustit. Tak budu rád, když mi necháte komentář, jestli to je karásek, anebo malinký kapřík. Takže jo, jdeme pustit. Tak. Super, dneska třetí ryba. Mám z toho dneska zase superový den, mám radost. Jo.
paráda. Pošel jsem tam asi 3 náhozy kukuřici, jestli by náhodou nepřišel amur. A zase přišel tak kolem 50, hezký jízda zase. On se ještě nechce. Jo. Přišel krásný amur. 39. Se vám ho jenom takhle lehce ukážu a budu ho pustit. Tak plav a pošli tátu. A je pryč. Super. Dneska už 3 rybí druhy, mám z toho fakt radost. Takže jo, po pár neúspěšných záběrech tak přišel zase amur. Je to tady můj 3. amur. Všechny tak nějak stejný, kolem 50 cm. Jsem mu tam 3krát dal jsem tam kukuřici na ten levej prut. 3krát na to byl záběr, až na potřetí na to přišel. Takže mám z toho obrovskou radost. Dneska už vlastně 3. rybí druh, hezký 2 kapříky, lisáče, plus jednoho toho karáska, který taky nebyl zrovna úplně nejmenší, a amura, takže zatím úplně super. Takže jo, skoupe superový den, krásný počasí, je kolem 20 stupňů, fakt pecka, akorát trošku foukal vítr. Teď se naštěstí uklidnil, tak už je to zase trošku lepší. A uvidíme, no. Přichází hodně záběrů, ale hodně záběrů prostě seknu a sekám do prázdna, no. Nevím, čím to je, jestli prostě ty ryby ještě furt nejsou tak aktivní, což si úplně nemyslím tady. A nevím, no, ale vlastně i minule to brali prostě strašně opatrně ty ryby, takže asi ty ryby jsou tady tak zvyklí, naučený to brát takhle opatrně, tak uvidíme. No, nahodil jsem si to tam znova a budeme čekat. Doufám, že ještě přijde nějaká hezká ryba. Takže jo, teďkom přišel záběr na tu slunečnicovou balensku, ale zase tam bohužel nic nebylo. Zkusím tam teďkom dát takhle 3 zrnka kukuřice, sice mám kukuřici na tom levým, ale ten za chvíli přehodím, dám tam nejspíš zase ten rohlíkáč medovej, že to tady má asi největší úspěch, ale zase si říkám, že na tu kukuřici přišel ten amur, tak tam zkusím dát takhle 3 zrnka a zkusím, jestli nepřijde třeba nějaký větší, a uvidíme. Tak to tam jdeme poslat a uvidíme. Po delší době přišel záběr. Jel s tím proti mně. Je to, jak jsem dával ty 3 zrnka kukuřice. Tak uvidíme, jestli to je kapřík, nebo jestli by to mohl být nějaký amur. Jo, to bude asi amur.
svištík zase. Krásný šupinář, jsou tady krásně zdraví ryby, to se mi fakt strašně líbí. Nic, nebudu ho trápit a jdu ho pustit. Jo, dobrý, už půjdeš, no. Jo, a už konečně toho fotra přiveďte. Takže jo, pátý dneska, pátá ryba, super. A zase i jiný druh, nebyl to lisáč, hezky šupináč teďkon, takže paráda. Super, přišel další záběr. Dal jsem tam vlastně zpátky tu medovou popku a hnedka na to přišel záběr. Vypadá to, že to nebude žádná velká ryba. Uvidíme. No. Nějaký svišť zase. Ale pohybujou hezky tady. To se jim musí nechat. To jsou takhle menší ryby, tak pak ten souboj s nima tak je fakt hezký, no. Jo, je tam. Přišel další záběr. Takovýhle malinký zase svištík. Je to tady všechno, ty kapři jsou tady 40 až 50 cm, zatím se mi tady ještě nepovedlo kapra nad 50, ale já se nevzdávám, on určitě přijde. Jenom ukážu nějaký poraněný trošičku tady, tak ho nebudu dlouho to trápit a jdu ho pustit. Dneska asi 6. už. 6. paráda. Jo, tak chytla. Tak jo, pojď si to naposled nahodit. Přišel teďkon 6. ryba přišla na medovou popku, tak jsem ji tam nechal ještě jednou. Jdu si to naposled nahodit, přehodím si ten druhý prut naposled a budu pomaličku balit. Já jsem si tady naposled nahodil, na tom pravém prutu jsem si nechal tu popku, na ten levej jsem zkusil dát ještě kukuřici, jestli by třeba ještě náhodou nepřišel nějaký ten amur, uvidíme. Je jich tady celkem dost, takže šance je. Tak jo, já si jdu pomaličku balit věci, ještě tam to necháme chvíli a uvidíme. Потом ранние. Подожди, ранние ночные. Takže jo, na poslední nához přišel záběr. Oho.
ale jak říkám, vždycky řeknu, že to je trošičku větší a jako na schvál, tak je to pak takový malej karlík, no. Jo, to asi bude něco většího. Na poslední nához přišel tenhle krasavec. Je to letos můj největší kapr zatím. Má rovných 50. Dneska vlastně skoro 2 takovýhle, no, jeden měl 48, tady ten má 50. Ale je hodně hezky vysoký, mám z něj, udělal mi fakt pěknou radost. Tak jo, nebudu ho dál trápit a jdu ho pustit. Mám pustil sebe do vody. Tak jo. Ať se plave krásně. Tak jo, udělal mi fakt radost. Je super, když na poslední nához přijde ryba. Kort ještě největší letošní, fakt super. Jsem ani nestačil zbalit věci a už to znova tady pípalo. Krásný lisec. Nikdo nic neudělá. Ale ten je už takový hezčí. Super, je tam. Takže jo, na druhý poslední nához, na druhý prut, tak přišel takovýhle krásný ještě lisec, má 49, ne, trošičku menší než tamten, není ani tak vysoký, ale i tak udělal radost, protože 2 největší ryby za dnešek na poslední náhozy, no úplně pecka, tak ho jdu zase pustit a nechce. Tak jsem dostal sprchu ještě od posledního. Super. Takže jo, to bude pro dnešní video všechno. Dneska krásně na poslední 2 záběry přišly největší ryby dneška, ale největší radost mám asi z toho amura. Jsem tady vlastně po třetí, 3krát mi přišel amur. Byly to taky malinký, kolem 50, ale to vůbec nevadí.
Já doufám, že se ti video líbilo. Jestli se ti video líbilo, tak mi můžeš nechat like, koment anebo odběr. A my se uvidíme u dalšího videa. Čau.